Tak, tématem této přednášky je předpjatý beton. Měli bychom si říct základní informace o tom, co předpjatý beton je, jak funguje, a ukázat se teda nějaká je pozitivá úskalí návrhu na konstrukcí z předpjatého betonu. Z hlediska hierarchie betonových konstrukcí a vůbec možnosti realizace konstrukcí z betonu jako hlavního materiálu je možné teda rozdělit do nějakých základních etap z hlediska vystužení a doplnění teda té konstrukce, z hlediska vystužení té konstrukce, popřípadě nějakých úprav, tak aby ten materiál beton správně fungoval. Takže na začátku jako základní mějme prostý beton, kde teda ten prostý beton je vlastně něco jako umělé kamenivo, se všemi teda pozitivy i negativy, tak jako by se kamenivo chovalo, nebo umělý kámen. To znamená, velice dobře je schopen odolávat tlakovému působení, velice dobře přenáší teda tlakové namáhání. Naproti tomu tahové namáhání a tahové působení toho prostého betonu v tahu je značně omezeno, neboť ta tahová pevnost, únosnost toho materiálu je zhruba teda desetinová oproti té plakové. Proto se teda potom nabízí ta druhá úroveň, doplnění teda té struktury toho materiálu, struktury té konstrukce, nějaké výstužné prvky, kterým přímo řekneme, že budou zodpovědné za přenos toho tahového namáhání. Máme tady dvě ty úrovně toho vystužení nebo v podstatě doplnění té struktury. Buď můžeme jít takovou klasickou, to znamená, že doplníme ten materiál přímo tam, nebo tu konstrukci, tam, kde očekáváme vznik těch tahových namáhání, tak je doplníme teda o ty prvky zodpovědné za přenos toho tahu. Jsou tam přímo jednoznačně rozdělené. V tom průřezu si to pak můžeme představit tak, že pokud by se měl třeba nějaký takový ohýbaný prvek, tady bude nějaká, řekněme, těžištěvá osa, toto bude teda průběh přetvoření toho prvku, tady bude teda přetvoření, bude to teda zatíženo, namáháno nějakým takovýmto ohybovým momentem, tak pokud toto přetvoření je teda tlakové, toto tahové, tak pro to tahové namáhání tam přímo do té struktury toho betonu teda vneseme nebo vložíme nějaký dodatečný materiál, dodatečný element, který je potom zodpovědný za přenos teda té tahové síly, to znamená, toto je ta síla tahová v té struktuře, v případě toho klasického železobetonu, tak jak o tom hovoříme, a veškerý teda ten tažený beton na té spodní části, nebo to vlastně vyloučíme z toho působení. A řekneme, že za tah je zodpovědná teda pouze teda ta betonářská výstuž, nebo nějaký ten výstužní prvek. Naproti tomu v tom tlaku, tam standardně potom bude nějaká tlaková síla působit a za ten přenos teda toho tlaku je zodpovědný beton. Pak jsou samozřejmě nějaké další modely, jak prochází to rozdělení při tom přetvoření té napětosti, ale to není cílem teda tady tohohle vysvětlení k tomu, jak to funguje. Určitou specialitou je ta druhá část, teda řekněme té druhé úrovně, kde teda doplňujeme ty výstužné prvky, a to je drátkobeton. Ta představa je potom taková, že do celé té struktury toho materiálu jsou doplněny teda nějaké výstužné prvky, budou to být nějaké zcela náhodně rozmístěné teda drátky nebo výstužné prvky, které zlepšují ty charakteristiky z hlediska přenosu tahu toho materiálu po celé v podstatě té výšce, respektive po celé oblasti teda toho tahového působení. A není tam přímo jednoznačně řešeno, jako případ toho železobetonu, že přímo jedna ta část je zodpovědná teda za přenos toho tahu. Tak a ta další úrovní, řekněme vrcholem té pyramidy, ač tady na té přednášce, co teda tady ve spodu, tak je teda předpjatý beton, kde ta idea toho předpjatého betonu je taková, že opět teda do té konstrukce vneseme nebo doplníme tu konstrukci o nějaký dodatečný prvek. Ale je zde zásadní rozdíl, že tady doplníme teda nějaký prvek, ale oproti železobetonu, tak jak to bylo tady, ten prvek v případě předpjatého betonu se chová aktivně, neboli v podstatě ještě dříve, než je tam aplikováno nějaké to vnější zatížení, tak jak byla například tady v pozici toho ohybového momentu, tak je tam aplikováno předpětí, aplikována teda nějaká vnější síla, která je ale realizována tímto vnitřním prvkem. To znamená, že ten prvek je nějak zdeformován, prodloužen a následně zakotven do toho prvku. Vnáší nám teda potom takové namáhání, říkáme, že tam vnáší nějakou předpínací sílu. Krásně nám ta síla ideálně působí na nějaké excentricitě
EP a toto nám to vytváří v podstatě v tom prvku nějakou tlakovou rezervu, která dohromady s vnějším zatížením, to znamená řekni, že bychom tam měli nějaký takovýto účinek toho předpětí, nějaký ohybový moment, proti tomu bychom tam měli ten účinek toho vnějšího zatížení, řekněme nějaký ten moment MG, a dohromady se to dá navrhnout tak, aby ty ohybové účinky byly zcela rovnováze, to znamená, nebude tam žádný výsledný ohybový moment, a jediné, co na tom ještě vznikne, tak bude předpínací síla. Takže pokud máme potom rovnováze ty účinky, řekněme, těch vnitřních sil, způsobených tím předpětím, dohromady s tím účinky těch vnějších sil plus z hlediska ohybových momentů, doplníme tam ještě tu normálovou sílu, tak ideálně se můžeme dostat do stavu, který je potom znázorněn tady na tom základním schématu fungování předpětého metodu, že ta konstrukce je dohromady od stálých zatížení, nebo řekněme obecně od nějakých vnějších účinků, společně s tím předpětím namáhána takovým způsobem, že nám ty pohybové momenty prakticky mohou vymizet, nebo nám vymizí veškerá tahová namáhání. A výsledné namáhání je pouze nějakým způsobem distribuce tlakového namáhání po výšce průřezu a po délce té konstrukce. Vytváříme tak zcela ideální stav pro fungování té konstrukce, pro fungování té konstrukce z pozice betonu, protože můžeme naplno využít těch charakteristik a těch vlastností toho betonu jako materiálu, to znamená velice dobrá odnosnost tlaku, naproti tomu ten tah tam nevzniká a vůbec se nemusíme zabývat teda tou poměrně omezenou kapacitou pro přenos tahového namáhání. Zásadní rozdíl, který je, pokud se podíváme teda železobeton versus předpjatý beton, zatímco v železobetonu, potažmo i v tom drátkobetonu, ta výstuž se chová pasivně, to znamená čeká až na to, až tam přijde ten zatěžovací impuls od toho vnějšího zatížení, tak v případě předpjatého betonu výstuž působí aktivně, neboli předtím, ještě než je tam zatížení, ta výstuž tam vnáší nějaký silný účinek, což je dáno tím, že ona jak je protažená, my ji zakotvíme, tak se snaží vrátit do té původní délky, vnášíme tam přes ty koterní prvky teda nějaké silové účinky a dohromady potom s tím vnějším zatížením, které tam je, tak nám tam vytváří nějakou tu příznivou napjatost na té konstrukci, která je ideální právě z hlediska těch materiálních vlastností. Tady jenom pro ukázku velice jednoduchý příklad, jak takováhle konstrukce může fungovat. Jedná se o prostý nosník poměrně velkého rozpětí 15 metrů. V prvním případě ta představa je taková, že je realizován ze železobetonu, takže ten nosník je zatížen nějakým spojitým zatížením zhruba 20 km/m běžný. A můžeme vidět na tom prostředním obrázku, vidíme průběh normálových napětí uprostřed rozpětí přes celou výšku toho průřezu. Vidíme, že u spodních vláken tam máme napětí někde kolem 8,5 MPa v tahu, což je hodnota zcela nepřípustná z hlediska teda navrhování prostého betonu, takže určitě bychom tam museli navrhnout nějakou betonářskou výstuž, potažmo teda nějaký jinakší výstužní element. Nahoře v horních vláknech je tlak někde kolem 8,5 MPa. Dále je tam vykreslená na tom spodním obrázku je vykreslená deformace, průhyb té konstrukce, je to pružně spočtený průhyb, to znamená bez jakýchkoliv vlivů trhlin, u případě nějakého dalšího porušení té konstrukce a vidíme, že průhyb je někde kolem 11 mm. Nabízí se teda možnost tu konstrukci předepnout, ale v té první fázi ji předepneme, řekněme, tak jako ne úplně inteligentně, takže využijeme pouze toho, že z té dvojici těch možných silových účinků, co nám to předpětí způsobuje, tak využijeme pouze normálovou sílu. To znamená, to je pouze tento účinek, realizováno by to bylo tím, že to předpětí je realizováno, je umístěno pouze teda v těžištěvé ose a veškerý jeho účinek je teda pouze ta předpínací síla P, která je vnesena do té konstrukce. Ta předpínací síla byla nějakým způsobem dopočtená. Podmínkou pro to její spočtení té velikosti bylo to, aby jsme se zbavili těch tahových napětí ve spodních vláknech. Vidíme, že ta nutná síla, kterou potřebujeme, je zhruba 3400 kN. Excentricita je nulová. Způsobí nám toto znát excentricita, značí, že jsme v té těžišťové ose, protože je teda vynášena od té těžišťové ose uvažována. Z hlediska té napjatosti máme teda potom stav, kdy máme nulová napětí nebo téměř nulová napětí ve spodních vláknech, proti tomu poměrně významná tlaková napětí ve vláknech horních, někde kolem 17 MPa, což už pro některé třídy betonu může být poměrně problematická hodnota. A naproti tomu průhyby nám zůstaly stejné. Důvod je ten, že pokud jsme teda dali předpětí do těžištěvé osy, silový účinek je pouze normálová síla, tak není možné jakkoliv redukovat ohybové momenty, které jsou zodpovědné za deformaci té konstrukce.
Proto zvolme druhou variantu, předemněme to něco chytřejším způsobem, inženýrským způsobem, takže to předpětí dáme na nějakou excentricitu. V tomto případě se bude jednat pořád o přímý předpínací kabel, opět stejná, opět nějaká teda velikost té předpínací síly P, ale tentokrát zvolíme nějakou excentricitu EP. V tomto případě je zvolená excentricita EP do takzvaného jádra průřezu. To jádro průřezu má pro nás tu vlastnost, že pokud se budeme pohybovat s normálovou sílou v tom jádře toho průřezu, tak máme vždycky zaručeno, že v těch protějších vláknech, když je aplikována ta tlaková normálová síla, pořád máme tlak. Přibližně platí, že pro velikost obdélníka nebo pro obdélníkový průřez výšky H je ta velikost té jádrové úsečky 1/6 H. A stejně tak by to byl teda ten druhý rozměr, pokud tohleto by bylo B, tak i v tom druhém směru bychom měli zase tu jádrovou úsečku 1/6 B. Neboli nám to vytne na té části toho průřezu, nám to vytne oblast, do které když aplikujeme tu normálnou sílu, tak máme pořád zaručeno, že například, když tu sílu dám sem, tak pořád budu mít těch horních vláknech tlakové napětí, což je krásně vidět na tomhle tom horním obrázku, kdy jsme zvolili teda tu tlakovou sílu, takže je přímo v tom jádře toho průřezu. Na druhou stranu tím pádem máme způsobeno, že máme nějaké maximální tlakové napětí o to předpětí v těch spodních vláknech, protože jsme ji dali blízko těm spodním vláknům. Tím, že jsme v jádře průřezu, tak nahoře máme nulu, protože jsme na hranice toho jádra. Tuto sílu, kterou jsme dopočetli, která je 1700 kN, je teda poloviční oproti tomu předchozímu případu, takže jsme vlastně ušetřili 50% peněz, které by nás to stálo to předpětí. Jsme si způsobili napjatost takovou dohromady s tím zatížením 20 kN běžný, které je tam aplikováno, že uprostřed rozpětí máme ve spodních vláknech hodnotu někde kolem nula, to znamená, že splnili jsme ten předpoklad, že konstrukce není tažená. Naproti tomu jsme si nikterak nepřetížili v tlaku horní vlákna, protože díky tomu, že jsme na té jádrové úsečce, tak od předpětí máme v horní vláknech nulu, takže zůstává nám ta hodnota těch 8,5 MPa v tlaku. Ale co je velice důležité, protože máme konstrukci, která je na začátku zatížena teda nějakým vnějším zatížením. Řekněme, že tohleto je to zatížení G0, nebo nějaké to G, s kterým jsme počítali. Tohleto je průběh pohybových momentů od toho zatížení. A od tohohle zatížení my počítáme teda deformaci. Tak v tom prvním případě předpětí, jak už jsme si říkali, nedochází k žádné redukci toho ohybového momentu, tím pádem ta deformace je pořád stejná. Naproti tomu v tom druhém případě máme takovýhle průběh ohybových momentů od předpětí. Ten ohybový moment je záporný, zatímco v tomto případě je kladný. Takže tohleto je účinek předpětí, který je dán součinem té předpínací síly a té excentricity. Ve finále teda dostaneme namáhání velice jednoduchým způsobem, že si vlastně posuneme ten momentový obrazec někam sem, v podstatě nad to, takže ve finále budeme mít celkový průběh ohybových momentů od předpětí a od pana třeba takýmto způsobem. To je teda ten finální průběh ohybových momentů, takže je to to mg0 plus mp. A pokud si říkáme, že teda deformace té konstrukce je nějak odvislá od plochy toho momentového obrazce, což vychází teda z základní statického předpokladu, jak konstrukce funguje, tak vidíme, že tím, jak jsme umístili to předpětí do té polohy vzdálenější od těžišťové osy, to znamená, máme tam ten momentový účinek, tak máme menší tu oblast, tu plochu pod tím momentovým obrazcem výsledným dohromady vnější zatížení účinek předpětí a tím pádem se nám musí teda zredukovat i deformace, což je patrné teda na tom výpočtu té deformace, která je oproti těm 11 mm a jednou 4,5 mm. Takže vidíme, že pokud si s tím předpětím hrajeme správně a správně s tím pracujeme, tak dokážeme jednak ušetřit, to znamená, potřebujeme pouze polovinu o předpětí té sumy, té předpětí, které na to potřebujeme. Druhým benefitem je to, že si nikterak neškodíme v oblasti teda tlakových částí nebo tlačení části toho průřezu,
nezvětšuje se taková namáhání té konstrukce, což je dáno tím, že jsme vedli nějaké excentricitě, konkrétně ještě s tím jádrem průřezu. A ve finále díky tomu, že tam máme ten momentový účinek od toho předpětí, který působí exaktně proti tomu účinku těch vnějších sil, nebo účinku toho vnějšího zatížení, tak ta výsledná plocha toho momentového obrazce je menší a redukujeme i deformaci. Takže dá se s tím pohrát poměrně významným způsobem a když se to předpětí navrhne správně, tak nám to výrazně dokáže ulehčit situaci a pomoct teda ve fungování té konstrukce. Tím předpětím víceméně v podstatě se snažíme navrhnout na té konstrukci nějaký příznivý stav namáhání, příznivý stav rozložení vnitřních sil. Není to nic, co bychom extra vymýšleli pouze pro betonové konstrukce, protože předpětí lze realizovat i v současné době pro konstrukce ocelové, dřevěné, popřípadě jináčí materiály. Jde o to v podstatě tím nějakou vhodnou úpravu teda toho silového působení na základě tohoto vneseného silového impulzu od nějakého vnitřního nebo vnějšího účinku toho předpětí nějakým způsobem zredukovat, omezit nebo změnit rozložení vnitřních sil a tím pádem navodit na té konstrukci příznivý stav namáhání. Tady ale můžeme vidět dva základní takové představy o tom, že to předpětí je opravdu velice staré, historicky velmi používané. Můžeme vidět konstrukci dřevěného kola, po případě dřevěného sudu, kde ten princip toho fungování je velmi podobný tomu, co vlastně čekáme od betonu. Když si vezmeme ten dřevěný sud, tak jak je složen z těch jednotlivých částí, tak v té spáře mezi těma částmi samozřejmě nedochází k přenosu tahového namáhání, ač teda ta konstrukce, ač by ta spára tažená byla, protože tam je to zatíženo nějakým vnitřním přetlakem té kapaliny, která v tom je uskladněna. A my se snažíme teda těmi ocelovými obručemi nějakým způsobem vnést tam tu tlakovou rezervu. Ten princip toho vnesení je velice jednoduchý, sestaví se ta dřevěná konstrukce do té správné geometrie, tu ocelovou obruč nahřejeme, to znamená zvětšíme její délku. To je stejný princip jako v okamžiku na předpínání, to znamená protáhneme tu konstrukci. Takhle tuhle tu konstrukci, tu ocelovou obruč osadíme teda na ten dřevěný sud, na tu dřevěnou konstrukci a následně schladíme. Tím, jak dochází k tomu schlazení, tak je to stejný princip jako povolení toho předpínání, to znamená, ta konstrukce ocelová se snaží vrátit do té své původní délky a tím pádem vnáší nějaké tlakové namáhání do té spáry mezi těmi dřevěnými částmi a vytváří teda tlakovou rezervu, která je následně potom kompenzována tím nižším zatížením, ale protože tam nějaká taková rezerva je, tak nám tam nevznikají teda ty tahové účinky. Z hlediska historie předpětí nebo historie předpjatého betonu, tak ta myšlenka vnesení nějakých, řekněme, počátečních účinků silových do té konstrukce je poměrně velmi stará. Vychází to vlastně už od začátku, kdy se začalo používat vystužení těch konstrukcí, ať už to bylo na bázi nějakých kovových i nekovových materiálů. Co je ale důležité, je to, že na začátku, kdy se začalo s tím předpínáním, tak se používaly standardní ocely, které se používaly jak k vystužování, tak se používaly i k předpětí té konstrukce, kde hlavním problémem byla nízká pevnost těch ocelí, protože pokud se bavíme o tom, že tu konstrukci, když předpínáme, tak ta podstata toho vnesení toho předpětí je teda protažení toho předpínacího lana a následné jeho zakotvení a jeho snaha v podstatě o to zkrácení se zpět, tak pro nás je důležité, pokud tohle je to předpínací lano, jehož délka na začátku je nějaké LP, tak se snažíme při tom předpínání, to znamená vnesení toho předpětí, tak protahujeme to lano o nějaké delta LP, takže tam vnášíme v podstatě nějaké přetvoření epsilon P, což je to protažení toho lana vůči té původní délce. Tohleto přetvoření, které tam je, tak je samozřejmě nějakým způsobem funkcí té napjatosti nebo toho možného napětí, respektive je funkcí teda to napětí v tom předpínacím lanu a modulu pružnosti. Modul pružnosti se víceméně pohybuje kolem stejných hodnot, jako je pro ocel, to znamená, je to někde kolem nějakých 200 GPa. Ale důležitá je hodnota tady toho napětí, které my tam chceme vnést do toho předpětí.
Aby to bylo účinné, tak samozřejmě chceme, aby ta pevnost byla co největší, ale na začátku se tato hodnota toho napětí pohybovala pouze někde kolem 300 MPa, to znamená, bylo to napětí nebo pevnost velice blízká tomu, co jsme standardně vlastně máme u betonářských výstuží nebo u standardních prvků používaných pro výstuž. A díky tomu potom, když jsme tady měli hodnotu, pak nám to teda vychází, že tady máme nějakých 300 MPa, lomeno teda 200 000 MPa, tak to bylo relativně málo, bylo to přetvoření, bylo někde kolem nějakých 0,0015, což potom toto předpětí, když jsme vnesli do toho prvku, tak vlivem nějakého potom zkracování toho samotného betonového prvku, ať už to bylo smršťování nebo detvarování, které může být potom ta deformace od toho smršťování a dotvarování je potom nějakých, řekněme, 0,01, přibližně pro tu konstrukci. Takže když jsme potom vlastně tohleto dali dohromady, protože na začátku jsme to ano protáhli, ono nám tam nášlo nějaký silový impuls, stalo se součástí té konstrukce, ale díky tomu přirozenému fungování toho betonového prvku od smršťování, od otvarování se nám zkrátilo, tak z toho počátečního protažení těch 1,5 promile se nám 1 promile zmizelo, takže nám zbylo poměrně hodně málo a ta konstrukce přestala fungovat. To znamená, to předpětí už tam nemělo dostatečnou kapacitu a nevytvářelo nám to tam ty silové účinky takové, které jsme chtěli. Proto bylo nutné zvýšit toto, nebo bylo nutné upravit nějak ten materiál tak, aby jsme byli schopni zvýšit tu pevnost, zvýšit tohleto počáteční napětí. Takže se začaly přidávat různé aditiva do těch ocelí používaných pro předpínací výstuž. V současné době se to pohybuje někde to napětí při tom napínání, potažmo teda pevnosti předpínací výstuží až někde kolem 2000 MPa. Takže to sigma je v současné době až někde kolem 2000 MPa. Je to dáno tím, že do té struktury toho materiálu jsou vlastně nejvíce přidáván, taky přidáván uhlík, který zaručuje zvětšenou pevnost toho materiálu. Na druhou stranu ty ocely jsou potom výrazně křehčí, než je standardní ocel používaná pro konstrukce nebo pro výstuže, ale dosahujeme daleko větší hodnot toho protažení a tím pádem jsme schopni v podstatě nějakým způsobem eliminovat tuhle tu hodnotu toho smršťování, respektive ta velikost těch zkrácení od toho smršťování a dotvarování už není tak významná vůči teda té celkové hodnotě toho přetvoření. Co se týče teda nějakého historického vývoje, tak pokud už tohleto se podařilo nastolit, to znamená ten materiál předpínací výstuží začal fungovat, tak začal poměrně velký rozmach používání předpjatých betonových konstrukcí. Ve Francii se bavíme někde kolem roku 1930-1940, to znamená ještě před druhou světovou válkou. U nás ten vývoj byl poměrně opožděn, protože nevznikaly velké stavby z hlediska dopravní infrastruktury, kde by to předpětí bylo hodně používáno. Proto u nás ten rozmach můžeme v podstatě vidět až někdy mezi konci 60. let, počátkem 70. let, řekněme v druhé polovině 20. století, kdy ale začnou vznikat už poměrně významné konstrukce. Z těch obrázků, co tady můžete vidět, asi nejvýznamnější stavbou tehdejší doby a vůbec jedním z nejvýznamnějších představitelů předpjatého betonu u nás, most přes Nuselské údolí v Praze, který byl na tehdejší dobu opravdu teda unikátním dílem z hlediska pospětí té konstrukce a z hlediska vůbec použití předpjatého betonu. Tady ještě zpětně teda potom k té ideje toho předpjatého betonu, co jsme si teda už říkali, že to je to aktivní rozložení těch vnitřních sil, tak jak je patrné na tomhle tom slajdu, my opravdu můžeme díky vhodné volbě geometrie předpětí a následnému teda jeho zkrácení, potažmo teda protažení, záleží o tom, jak se na to budeme koukat, tak můžeme vnášet silové impulzy do té konstrukce, které dohromady potom s tím vnějším zatížením nám budou vytvářet nějakou tu ideální napjatost, ideální silové působení a ideální působení té konstrukce z hlediska tahových a tlakových napětí. Je to opravdu teda velký rozdíl oproti železobetonu, kde opět ten železobeton je v podstatě pouze pasivním vystužením prvku, který je následně zatížen, tak naproti tomu v případě toho předpětí my nejen, že tam vnášíme aktivně nějakou tlakovou rezervu do toho průřezu, bavíme se teda o těch napěťových kritériích a napěťových stádiích, ale my jsme schopni aktivně upravit rozložení vnitřních sil na té konstrukci. Takže vůbec nejdeme přes tu napětost, ale my od prvopočátku v podstatě můžeme měnit si to rozdělení například ohybových momentů a tím pádem výrazně zredukovat například teda tahové působení na té konstrukci.
Tady jenom obrázek ohledně toho, že ne všechno je nutné nebo je možné přehánět, musí se to všechno dělat s nějakým rozmyslem, protože všechno má nějaké své hranice a nejde možné atakovat a přecházet do nekonečna. Tohle je ukázka kolapsu předpjatého betonového mostu v Tichomoří v republice Palau. Dlouhou dobu to byl rekordman z hlediska rozpětí. Rozpětí té konstrukce bylo 240 metrů. Bohužel byl poměrně dost neideálně postaven z hlediska dlouhodobých deformací. Odpovídalo to ale tehdejší úrovni poznání z hlediska toho, jak takovéhle konstrukce navrhovat, jak je počítat a jak provádět jejich statickou analýzu. Jednalo se vlastně o dvě konzoly, kde tohle to byly nějaké tuhé základové bloky, základové části, v podstatě, které byly na obou březích. A přes systém kloubů ta konstrukce byla v podstatě realizována do toho svého maximálního spětí. Tady řekněme, že jsou nějaké teda ty tuhé krajní části vetknuté do těch krajních části toho přemostění. Tohle to bylo teda to rozpětí, řekněme, kolem těch 240 metrů. Ta konstrukce byla realizována tímto způsobem. Jedná se o dvě konzoly, zjednodušeně. Je to jedna konzola, která částečně podpírá tu konzolu druhou. Z hlediska dotvarování je to ale velmi problematické, protože tam působí velké stálé zatížení a samozřejmě snaha té konstrukce se takhle prohybat. I v tomto případě bylo, ta konstrukce se velmi prohybala, byly tam průhyby na to rozpětí 240 metrů asi 1,2 metru, což je poměrně hodně, a bylo rozhodnuto o tuto konstrukci upravit. Byly tam doplněny kabely předpínací, které tomu měly pomoci, ale ve finále to dopadlo tak, jak můžete vidět na tom slajdu nahoře, to znamená, došlo k porušení té konstrukce, výraznému smykovému porušení těchto stěn té konstrukce. Účinkem to v podstatě bylo, nebo důvodem k tomu bylo to velké předpětí, které tam bylo dodatečně doplněno. Tohle je teda jenom takový jakýsi odstrašující příklad, že je nutné k tomu předpětí přistoupit s velkým respektem. Bavíme se o obrovských silách, které do toho vnášíme. Pokud se bavíme o síle 3000 kN, je to 300 tun, a 300 tun už přece jenom je nějaká poměrně velká síla, kterou vnášíme do konstrukce, a těch jednotek 300 tunových je tam několik, nebo 400 tunových je tam několik, takže je nutné opravdu velice podrobně vždycky se analyzovat veškeré účinky, které to předpětí na té konstrukci může být. Doposud jsme si ukazovali na to předpětí pouze na mostních konstrukcích, ale v současné době to procentuální zastoupení, řekněme, nemostní konstrukce versus mostní konstrukce pro použití teda předpjatého betonu téměř už více vyznívá pro ty konstrukce mimo teda mostařiny. Velice často se předpjatý beton v současné době používá v pozemním stavitelství. Důvodem je snaha redukovat tloušky prvků, zvětšovat rozpětí, redukovat počty svislých podpůrných konstrukcí. Tady můžete vidět například teda obrázek z realizace technické knihovny, kde je to velice dobrý představitel toho, kolik je možné předpětí aplikovat v oblasti pozemních staveb. Důvodem byla právě to, co jsem říkal před chvilkou, to znamená snaha redukovat tloušku té nosné konstrukce těch stropních desek a zároveň maximalizovat rozpětí mezi sloupy, které vytváří bodové podpory pro tu konstrukci. To předpětí v ten okamžik hraje v podstatě zásadní roli, protože nám mění to ne úplně ideální namáhání té konstrukce, vnáší nám tu tlakovou rezervu a můžeme víceméně poměrně hodně zredukovat tu tloušku, protože eliminujeme ohyb a nemusíme tam teda bojovat o tu účinnou výšku, která je zodpovědná za to momentové namáhání a přenos toho momentového namáhání v tom standardním železobetonovém průřezu. Tak, teď mi nějaké okrajové informace z hlediska výroby betonu, předpjatého betonu teda. My u tohohle můžeme rozdělit do dvou základních skupin z hlediska teda postupu realizace té konstrukce. A to je sice předem předpjatý beton a dodatečně předpjatý beton. To kritérium rozdělení na ten časový nebo na těch dvou skupin je vzájemná časová poloha mezi betonáží toho prvku a mezi teda předpětím toho prvku. Pokud máme předem předpjatý beton, tak ta realizace je taková, že nejdříve napneme nějaké ty předpínací jednotky,
zakotvíme do nějakých pomocných kotevních bloků a následně na tyhle ty předpjaté jednotky, na tu předpínací výstuž, realizujeme betonáží, v podstatě ten prvek, který chceme stavět nebo který vlastně vyrábíme. Nejčastěji se bavíme u toho předepřepjatého prvku o nějakých prvcích vyráběných ve výrobnách, jsou to nějaké prefabrikované dílce. Důvod je ten, že ten proces, že máme upnutou někde tyhle ty předpínací jednotky a následně realizujeme tu betonáž toho prvku, by byl velmi těžce realizovatelný v prostředí in situ, to znamená realizovat to někde přímo na stavbě. Proto se jedná teda spíš o tyhle ty prefabrikované dílce, které jsou následně aplikovány teda do toho jednotlivých konstrukčních systémů. Ten postup výroby je teda potom takový, že nejdříve se teda do té nějaké předpínací dráhy, což je prostor vymezený v té výrobně, který je na konci opatřen kotevními bloky, tak se napne ta předpínací výstuž v množství a teoreticky geometrii takové, která odpovídá teda tomu vyráběnému prvku. Následně proběhne betonáž té konstrukce. To znamená, že do nějaké formy, která je umístěna nad těmi napnutými prvky, se realizuje ten samotný prvek. Proběhne nějaké ošetřování toho prvku, tak aby v podstatě bylo zamezeno vývoji nějakého nadměrného, například hydratačního tepla, aby nevzniklo teda extrémní množství trhlin a tak dále. A po vytvrdnutí a vlastně nějakém vyzrání toho betonu se realizuje to samotné předepnutí a to samotné předepnutí je potom realizováno tím, že dojde vlastně k uvolnění těch lan mezi těmi kotevními bloky a mezi tím samotným betonovým prvkem, který je realizován. Tím pádem, jak ukotvíme nebo jak uvolníme ta lana z těch kotevních bloků, tak to lano nebo ty předpínací jednotky se nám snaží zpátky zkrátit. Oni se zkracují na této části mezi tím řezem a čelem toho nosníku, pak narazí na ten betonový prvek a soudržností vlastně vneseme to předpětí. Nebo do té konstrukce je vnesena potom ta tlaková rezerva, která tam je, nebo kterou tam chceme dostat z hlediska toho působení toho prvku. Tadyhle pár detailních obrázků na výrobnu, jak to vypadá, to znamená, to je ta dlouhá dráha, vidíme tam to čelo, v tomto případě si budou realizovat nějaké spiroly, to znamená nějaké tropní panely. Na tuto dráhu je potom připraven speciální betonážní vozík, který vlastně zaručuje tu správnou geometrii, zároveň správné dávkování betonu a tak dále, a i správnou polohu těch předpínacích lan vůči tomu realizovanému prvku. Což je na tomto obrázku, kde jsou takové ty distanční, v podstatě takový distanční jezdec, který zaručuje, aby to předpínací lano bylo pořád v té správné poloze vůči čelu, respektive vůči té geometrii toho prvku. Tohle to pohled na celou tu dráhu. Většinou to realizace na té dráze, tak se rozvíjí prvky, které jsou v podstatě až několik set metrů dlouhé. Ty dráhy umožňují třeba realizaci 200 metrů dlouhého jednoho vlastně panelu, spirulu, který je následně nařezán podle těch jednotlivých skladebních rozměrů, jak je potřeba v podstatě to podle těch dílčích už výrobků, po případě umístění do té konstrukce. Dále můžeme vidět například realizaci nejenom těch panelů, ale můžeme vidět i realizaci složitějších prvků, například i nosníků, po případě dalších částí, které se následně používají v té prefabrikované konstrukci. V tomto případě už samozřejmě se bavíme o trošku složitějším bednění. Na druhou stranu, ta složitost bednění, která je vykoupena vždycky nějakou cenu za to bednění, tak se nám potom vrátí, protože ten prvek je opakovatelný, můžeme ho víckrát využít a vlastně vyrobíme z jednoho bednění, který je poměrně drahé, tak vyrobíme hodně těch prvků, těch prefabrikovaných a tu cenu potom za to pořízení to bednění rozpočteme teda do více částí. Tady už jsou jednoduché patrné, jsou různé ty výrobky, které máme k dispozici. To znamená, ty výnosníky připravené potom pro spřežení s horní deskou, což je vidět ta výstuž, která je potom následně pomocí které je to spojeno s tou monolitickou deskou. Případně už nějaké kompletní výrobky, které potom jsou možné pro výstavbu v podstatě celých rodinných domů, v případě nějakých složitějších konstrukcí. Velmi často se to používá i v podstatě pro výrobu nebo výstavbu různých halových skeletových systémů, po případě mostních konstrukcí. Ty možnosti té prefabrikace jsou opravdu veliké. Tak, teď přijdeme k té druhé skupině, což je dodatečně předpjatý beton. My u toho dodatečně předpjatého betonu
ten postup je již takový, že nejdříve teda probíhá betonáž toho prvku. V tom prvku, v tom realizovaném betonovém prvku jsou připraveny teda kabelové kanálky nebo jsou připraveny speciální prostory, do kterých je možné následně aplikovat teda tu předpínací výstuž. A ta předpínací výstuž je napínána až v podstatě na tom hotovém prvku. To znamená, je tedy obrácen ten postup, zatímco v tom prvním, u toho předem předpjatém, jsme nejdřív napnuli, potom betonovali. V případě dodatečně předpjatého nejdřív betonujeme, potom napínáme. Důležité je si tady něco říct o těch materiálech, které používáme pro ten dodatečně předpjatý beton. V současné době nejčastěji se používají předpínací lana. Ta předpínací lana jsou tvořena jednotlivými předpínacími dráty. V současné době zase nejběžnější je předpínací lano složené ze 7 drátů, takže máme jeden centrální drát a kolem toho je umístěno 6 drátů vnějších, které jsou vlastně smotány nebo jsou namotány na ten středový drát ve tvaru vlastně spirály, čímž pádem krásně střídají ty své jednotlivé pozice v tom průřezu toho lana. Z hlediska materiálních vlastností, ta pevnost těch předpínacích ocí, jak už jsme si říkali, ta se pohybuje někde kolem 2000, maximálně 2000 megapaskal. Taková běžná, která v současné době je používaná, je pevnost 1860 megapaskal. Takže je to hodnota, která je mnohonásobně větší, než je pevnost standardních ocelí používaných jako konstrukční materiál. Na druhou stranu, díky tomu, že ty ocely vykazují takovouhle velikou pevnost, tak jsou poměrně křehké, nejsou tak přetvárné, to znamená, nemají tak velkou kapacitu z hlediska protažení a z hlediska plastického chování a je nutné tohleto nějakým způsobem vždycky zohlednit v tom návrhu toho předpětí a s tímhletím s tou negativní vlastností těch ocelí počítat, což se například omezuje nějakou maximální hodnotou třeba rozkmitu toho napětí v té předpínací výstuži, tak aby s tím nebyly problémy potom. Co se týče teda toho předpětí, u toho dodatečně předpjatého betonu, tam ještě můžeme rozdělit do dvou základních částí, a to je takzvané vnitřní předpětí, neboli soudržné. A může být i vnější předpětí, a to je teda bez soudržnosti. Můžeme si ten příklad tohoto rozdělení ukázat na velice jednoduchém komorovém příčném řezu mostní konstrukce. Vidíme takovouto komoru. Tohle je vnitřek té komory. A teď to vnitřní soudržné předpětí, to by bylo realizováno tady někde třeba ve stěnách té konstrukce. Takže to je červené. Je to přímo realizováno tak, že jsou tam teda ty kabelové kanálky, které jsou součástí teda té komorové konstrukce. Následně dojde teda po té betonáži, dojde k nějaké instalaci teda těch předpínacích lan do těch kanálků, následnému napnutí těch kanálků, injektáži toho prostoru v těch kanálcích mezi těmi lany a tou vnitřní plochou toho kabelového kanálku. A díky tomu, že je zaručena perfektní soudržnost vlastně mezi tím povrchem toho kanálku a tím okolním betonem a potažmo po zainjektování i těmi vnějšími předpínacími jednotkami, tak v podstatě to předpětí se stává součástí toho systému. Naproti tomu vnější předpětí bez soudržnosti bychom si mohli představit třeba tak, že tady odpatříme nějaké deviátory v té konstrukci. Můžeme to vidět tady na tom obrázku, kde to předpětí je sice jakoby uvnitř toho mostu, ale není součástí toho průřezu. A pak je teda vedeno nějakými tady otvory. Jsou to deviátory, které nám definují tu trajektorii toho předpětí. A v podstatě tady nám někde jakoby je vedeno po té konstrukci, ale mimo ten fyzický beton, který tam je. Je to sice uvnitř toho průřezu, ale mimo tu betonovou strukturu. A zatímco tohleto je velice blízké té standardní představě o betonářské výstuži, tohleto je vlastně spíš taková jakoby vnější jakoby lano, které je v podstatě napnuto uvnitř té konstrukce, nebo může to být i mimo tu konstrukci, a ta konstrukce je vlastně na to navlečena pouze. To o tom rozhodnutí, jestli vnitřní nebo vnější předpětí, je to dáno samozřejmě technologií výstavby té mostní konstrukce, nebo obecně té konstrukce,
technologií, vůbec to předpínání, popřípadě i způsobem, co vlastně od toho předpětí v té konstrukci konkrétně chceme. Tak, tedy se budeme bavit teda o tom vnitřním předpětí, o tom soudržném, protože to je, řekněme, jako je nejběžnější, tak opět tadyhle to předpětí můžeme rozdělit ještě do dvou částí a můžeme ho na předpětí, které je, že pro to předpětí se používají předpínací tyče, a nebo předpínací kabely. Ty předpínací tyče je zase velice jednoduchá představa. Jedná se o nějakou velkou průměrovou klasickou betonářskou výstuž, která je opetřena speciálními teda závity, na které je možné nasadit kotevní prvky. Celá je osazena v nějakém kabelovém kanálku, opět, který vlastně potom následně vlastně vytváří ten prostor v té konstrukci pro to vedení její. Samotná aplikace předpětí se děje tím, že v podstatě při protažení jsou dotahovány ty kotevní matice a tím pádem opět zase, jak máme něco protažené, ono se nám to snaží vrátit zpátky, tak vnášíme teda tu tlakovou sílu. Ty předpínací tyče se používají pro nějaké lokální prvky z hlediska předpětí, může se dojít nebo docházet k spínání nějakých jednotlivých částí konstrukce, popřípadně nějakou eliminaci lokálních nevýhodných teda napěťových stavů. Tady detailní pohled na tu kotvičku, včetně teda prostě té kotevní matice. Důležité je dodat, že v podstatě to napínání neprobíhá utahováním té matice, ale vždycky je to tak, že nějak hydraulicky je ta tyč vlastně jakoby tažená, je napínána a ta matice je pouze volně dotahována. Ten závit není koncipován na to, aby byl schopen v podstatě při tom procesu dopínání přenést to velké namáhání, je v podstatě pouze pro to statické vlastně přenesení toho napětí při tom kotvení, ne pro ten samotný proces napnutí. Tohle to jsou nějaké hydraulické lisy používané pro to napínání. Víceméně se jedná o velmi jednoduchou hydrauliku, která vždycky chytne za nějaký přípravek umístění na konci té tyče, za ten její konec, protáhne ji o to dané protažení, které je dáno tím našimi napěťovými kritérii a následně pod tím je teda realizováno to kotvení pomocí té matice. Tak, co se týče těch předpínacích kabelů, tak tam se bavíme o těch vícelanových systémech. Ty kabely jsou v podstatě potom složeny, tak jak máme tady nakresleno to jedno lano, tak vlastně z těch jednotlivých lan tvoříme potom ty kabely, to znamená, že umisťujeme ty lany do těch kabelových kanálků, takže ten předpínací kabel vypadá potom tak, že máme teda ten kabelový kanálek, to je z hlediska materiálu, může se jednat o nějakou ocelovou trubku, může se jednat o nějakou teda plastovou, zase záleží podle toho, do jakých podmínek ji budeme umisťovat, po případě, co od toho očekáváme. A v tom kabelovém kanálku jsou umístěny ty jednotlivá, jsou umístěna ta jednotlivá lana, složená vždycky v současné době, už jsem říkal, nejvíce teda z těch 7 drátů, to znamená tadyhle, je potom nějaký ten určitý počet těch lan rozmístěný teda v tom kabelovém kanálku. Co se týče těch počtů, tak zase to závisí podle toho, jak velkou silu potřebujeme vnést do té konstrukce. Bavíme se o počtech 1, 3, 5, 7, 12, 15, 19, 22, 27, 31, podle toho v podstatě, kolik je potřeba opravdu ta síla předpínací. Takové nejběžnější, které jsou, pokud zůstaneme u těch předpínacích kabelů pro mostní konstrukce, tak se budeme bavit, že používáme například kabely, které jsou 19-lanové, a tadyhle pro představu zhruba platí, že ta síla v tom jednom kabelu, takže řekněme, že to je ta síla FP v tom jednom 19-lanovém kabelu, se přibližně rovná, řekněme, nějakých 3800 kN. To znamená, jedním tím 19-lanovým kabelem jsme schopni aplikovat sílu na nějaké té trajektory, podle které si zvolíme,
zhruba těch 3800 kN, což je teda nějakých 380 tun. Znovu říkám, jsou to obrovské silové účinky, které na tu konstrukci vnášíme a kterou v podstatě realizujeme, teda ten ideální stav té napjatosti. Samozřejmě ty počty jsou zcela libovolné a potom podle toho, jak už jsem říkal, co je potřeba a jak velké konstrukci řešíme, jaké máme prostorové možnosti, například z hlediska těch pouště, těch prvků, aby se nám to tam všechno vzešlo, aby nám to správně fungovalo. Tak, tohle to je, takhle vypadají ta předpínací lana, když se přivezou na stavbu, to znamená, jsou dodávána v jednotlivých svitcích. Následně jsou tato předpínací lana, ten svitek je umístěn na takový dřevěný buben a z toho dřevěného bubnu jsou následně ta lana v podstatě nějakým způsobem aplikována do té připravené dráhy, tvořené tím předpínacím nebo tím kanálkem toho předpínacího kabelu. Možnosti realizace tady tohohle jsou v podstatě dvojí. Nejvíce ale používá proces, že to lano je postupně strkáno dopředu, neboli my v podstatě máme nějakou tu konstrukci. V té konstrukci je připraven teda ten kabelový kanálek. Víme, že vypadá tímto způsobem. Nějaké trajektorie, která odpovídá tomu příznivému namáhání nebo tomu příznivému působení toho předpětí proti tomu vnějšímu zatížení. To lano nebo ten kabel je potom udělán tak, že po těch jednotlivých lanech jsou tam, nebo ty lana jsou tam postupně strkána. Je to tak, že tady je teda nějaký ten svitek na tom bubnu. Z toho je to lano teda postupně strkáno a používá se k tomu strkací zařízení, což je v podstatě dvojice takových čtveřice proti sobě tlačících koleček, které vnáší ten impuls do toho lana a postupně je to lano teda strkáno do té správné polohy podél celé té trajektorie. Samozřejmě proto platí nějaká omezení tímto způsobem při nějaké rozumné trajektorii. Jsme schopni udělat délku lana kolem někde 150, 120 až 150 metrů. Pokud ta trajektorie není moc zakřivená, zároveň tam nějaký velký odpor proti té vnášené geometrii, tak můžeme udělat zhruba až někde kolem 200 metrů. Pokud už potřebujeme dělat delší lana, tak je nutné to někde naspojkovat, po případě vnést tam nebo možnost v podstatě dostrkávání po nějakých teda dílčích elementech. To znamená, že by se tam někde třeba tenhle ten kanálek přerušil a dalo by se tam další to strkací zařízení, které by nám zase pomohlo s vnášením teda toho impulsu dál do té konstrukce. Tady je malá obrázku, jak to vypadá reálně potom na stavbě. Tohle je konkrétně vystužení zárodku, teda konstrukce, která je realizována letnou betonáží. Vidíte tam teda velké množství betonářské výstuže, připravené teda kabelové kanálky. V tomto případě byly použity plastové kabelové kanálky. Důvod je v tomto případě například při volbě toho kabelového kanálku ten, že byl požadavek na elektroizolační vlastnosti toho kabelového kanálku, neboli se chtělo elektricky odizolovat to předpětí od toho zbytku té konstrukce, což při tom řešení je nejlepší samozřejmě použít teda ty plastové kabelové kanálky, protože ty jsou dokonalým izolantem. To je nějaký detailní pohled teda na tu trubku. Vidíte pořád té výstuže, tam je opravdu strašně moc, to znamená, to je standardní betonářské, to předpětí nám pouze doplňuje fungování té konstrukce a doplňuje nám teda ty ostatní standardní prvky, které tam musíme dát. Je to bráno i z hlediska té hierarchie, co jsme si říkali, že ten předpjatý beton je nad tím železobetonem, ale standardní betonářskou výstuž po nějaká podružná namáhání tam pořád musíme mít. Tady se uvidí třeba spojky těch jednotlivých kabelových kanálků. Pokud používáme ty plastové, tak jsou na to takové speciální v podstatě výrobky, protože ten celý systém je certifikovaný. Pokud jsou používané ty ocelové, kde nepožadujeme například tu elektroizolační vlastnosti, tak jsou, nebo velice často se používá nějaká vysokopevnostní lepenka, kterou se to stáhne dohromady a zaručí se teda ta spojitost té konstrukce toho kabelového kanálku. Tak a poslední věcí, která je taková důležitá z hlediska toho, pokud jsme si řekli nějaké ty parametry těch jednotlivých konstrukčních prvků, tak je důležité si říct o tom, když ty prvky kotvíme, tak v podstatě kde je kotvíme a jak to kotvení probíhá.
Protože my máme pořád v podstatě ta představa je taková, že to lano je napnuté a následně ho povolíme a přes ten kotevní prvek je tam vnášena teda ta tlaková síla. Takže pro to kotvení se používají takzvané předpínací kotvy. Tady můžete vidět obrázek teda té kotvy, která je takzvaná vícestupňová. Zase ta charakteristika nebo ta představa je, pokud tohle je čelo té konstrukce, řekněme, že tam kotvíme, tohle je potom ten kabelový kanálek, v kterém jsou teda vedené ty předpínací lana, tak my musíme v podstatě tam zaručit přenos, protože pokud za to teda takovýmhle způsobem táhneme, tady vnášíme nějaké to předpětí, tak na základě akce a reakce je potom vnášena oprácená ta síla P do té konstrukce. Takže musíme zajistit ten přenos této poměrně velké tlakové síly dovnitř do té konstrukce, což zase podle toho, jak máme velikou té jednotky, tak je realizováno potom třeba nějakými takovými stupňovými prvky, stupňovými kotvami, které vlastně zaručují přikotvení a zakotvení té předpínací té jednotky do toho betonového povrchu, do toho betonového objemu, se všemi náležitostmi, jako jsou správné ochrana z hlediska koroze, ochrana z hlediska nějakého vandalismu a tak dále. Tady můžete vidět i různé přípravky, které jsou pro to kotvení. Velice důležité, co je pro to kotvení, tak je vlastně kotvení samotného lana uvnitř té kotvy. Když si nakreslím nějaký detail tady tohohle, tak máme tam jakousi kotevní objímku. V té kotevní objímce je konický otvor, v kterém prochází teda to lano. Tohle to je teda to jedno lano. A pro kotvení toho lana uvnitř té kotevní objímky se používají kotevní kuželiky. Ten kuželík vypadá nějakým takýmto způsobem. A princip toho kotvení je v podstatě samosvěrný efekt, velice jednoduchý, ale velice funkční způsob. Zase, když se ještě nakreslíme ten detail, to znamená, tohle je to lano. Ten kotevní kuželík, který je na to opatřen nebo nasazen, tak má tuto plocha je v podstatě zdrsněná. Je nasazen teda na to lano. Díky tomu, že to lano je nějakým způsobem protaženo, tak v podstatě ten kuželík je mimo teda tu kotevní objímku. Následně my vlastně povolíme to lano vlastně při tom napínání, to znamená, to lano se snaží vrátit zpátky. Ten kotevní kuželík je vtlačen do tohohle konického otvoru, takže on se dostává vlastně do toho prostoru té kotevní objímky, což je tady, a je tam vlastně takhle vtlačován. A díky tomu, jak se dostává do toho konického otvoru, tak se tlačí na tyhle ty jeho stěny, on umožňuje v podstatě nějakou deformaci a samosměrným efektem v podstatě kotví to lano a je vlastně zaručeno perfektní zakotvení toho lana, protože to lano tím, jak se snaží pořád zkracovat, tak nám vlastně pořád drží a víc v podstatě jakoby zajišťuje to zakotvení toho kotevního kuželíku, potažmo toho lana v té konstrukci. Je to systém, který je v současné době používán asi 20-25 let, předtím se používaly nějaké modifikace, popřípadě úplně jinačí způsoby, ale ukazuje se, že tohle je velice, velice trvanlivé, velice kvalitní a nevykazuje to prakticky žádné problémy, ať už z hlediska provádění, nebo z hlediska dlouhodobé funkce toho předpětí. Tady ještě pár posledních obrázků, můžete tady vidět například teda realizaci toho předpětí na té konstrukci pomocí teda nějakých hydraulických lisů. Vždycky se jedná o poměrně významné a mohutné zařízení. Znovu, pokud se bavíme o tom, že máme vyvinout sílu někde kolem 380 tun, tak ta hydraulika tomu samozřejmě odpovídá. Jedná se o poměrně náročný technologický proces, nebo technologicky náročný proces a i proces náročný z hlediska bezpečnosti práce a nějaké celkové přesnosti. To předpětí obecně na té konstrukci je vždycky taková disciplína velice přesná, velice taková exaktní a jednoznačná a i samozřejmě velice kontrolovaná, aby ten předpoklad toho, co vy máte jako projektant o tom předpětí, který tam má být, byl 100% dodržen ze strany těch realizátorů. Opět pár obrázků z realizace těch konstrukcí, z jejich napínání a postupného teda vnášení toho předpětí do té konstrukce. Samozřejmě ta velikost té hydrauliky je ovlivněná, jak moc těch chlan nebo na počtu těch chlan v tom kabelu. Pokud se bavíme už nějakých extrémně velkých počtech, řekněme 31-37 lan v tom kabelu, tak můžete vidět potom ty velké předpínací jednotky nebo ty velké hydrauliky
které jsou potom proto používány. Samozřejmě, kdy to má opodstatnění, tak je dobré to použít. Na druhou stranu je počítat s tím, že to je teda poměrně velice těžké zařízení, které musí být na něčem podepřeno, po případě zavěšeno. A stejně tak ta jeho dostupnost z hlediska světových možností není neomezená. Tak, tady ještě pár obrázků, jak to vypadá po realizaci, nebo během té realizace. Tohle to teda můžete vidět, to je část té kotvy, skrz kterou jsou teda provlečena ta lana předtím, ještě než došlo k napnutí. Následuje teda proces napnutí, zakotvení do té části kotvy, do té v podstatě kotevní objímky a nějaká ochrana potom samotné té kotvy. Půjď se tam můžou na to osazovat jenom v podstatě nějaká taková čepice, která je tam potom přiznána. Po případě, tak jak je to v tomto případě, se to celé zabetonuje a skryje se to teda pod vrstvu betonu. Velice důležité je i vystužení, kromě toho standardního, které jsme si ukazovali, tak je to i speciální vystužení oblasti této, kde je vnášeno to předpětí, takzvaného oblasti pod kotvou. Důvod je ten, že v této, jak jsme si říkali, vnášíme v této oblasti poměrně velké tlakové namáhání. To tlakové namáhání se nám tady nějakým způsobem šíří po té konstrukci, snaží se nám rozběhnout po té konstrukci a díky tomu nám tady vznikají například velké příčné tahy. To znamená, že zatímco tohle je tlakové namáhání, tak tady nám vznikají poměrně dost velké tahy. Je snaha, vlastně ta konstrukce se nám roztrhne, což je přirozené, když na něčeho budeme tlačit, tak proti tomu jakoby kolmo ve směru teda kolmem na ten působení toho tlakového namáhání nám tam vznikají poměrně velká tahová napětí a na to je nutné to vystužit, což je vidět na těch obrázcích toho vystužení, které je poměrně značné a je nutné na to vždycky pamatovat z hlediska té geometrie, potažmo teda návrhu té konstrukce. Takže děkuji vám, tak aby to mělo být vše.